Je tam za mě, ale pojďte pohled. Jo, počkej. To se lekla kytky. Nepojď. To je tvrdý ještě tohle toho. To je tvrdý. Hodně tvrdý. Jo, kukačky, to jste měli přijít dřív. Já jenom, to ještě neudělám. Takže chvíli počkáme. Že to posyp to ještě tím kořením teda. Já kormorán. Vepřová pečeně ani vlastně. Se mi do toho ty divočiny. To se na to můžu vysrat, tak si to dělá nechceš. Že se vůbec stírám tady. S divočinou, vole. Já tam kouřím. To. No. Já doufám, že ne to. Ne, ne jak mamka. No, já doufám, že kouříš jak máma, ty vole. Už tam všechno doutná. Ne. No to nevidíš, že je tak vtipný. Korsika. Je, se tu chcípo. Aha, teta. No tak to si musím zakouříš. A bacha, ti nespálíš pazourky. Co? No pazourky, ať ti nespálíš. To mě takhle rozkrájet, víš, ty. Hele, já to vždycky peču celý. Já jsem to nikdy nepekla, protože... Jenomže je pravda, že já vždycky peču ty uzený takový, ne? Víš co, a ty už jsou, jak jsou vyuzený, tak... Jsou vyuzený, no, to stačí jenom ohřát totiž, víš. Se toho totiž, víš. On si ti to pak, víš, krásně vypeče všechno. Jo, takhle. Že by to chtělo ostřejší noži, no. No jo, no tak to by mi... Zvlášť ty mabu, to by mě někdo musel namostřit ty nože. No. Tak to, až pojedeme ven, nebo to, tak to vodní ven. A ti to donese a řeknu tátovi ne. No vidíš, že jsi neřekl dřív, už se mi mohla mít ostrý a už se ti mohlo dobře krát dneska. Ale nevím, bole. To bych se sem bál jet. Ty jsi fakt mak... No. Ale ta kužička, to už vidím. To už vidím, hele, to je. Obě dvě vidíte, ale... Ale hovno děláte. No, to bude video. To bude video. To bude video. Video. Tačka pracuje. Mě zdechne telefon. Ne. Co? To tak, tak... Kam to dáváš, sem? No, no, tak už to vypíjí, protože jsi na další show tady. Teď ještě se má pracovat, už to není zajímavý. Budeš si s tou rukavičkou. Co jsi měl vzít z práce rukavice? Ale tady něco kaple. To je ode mě. To nemá. Jsi spotil. Kde jsi spotil? Ty, manuální činu. Ty jsi manuální činu, ty. Jsi na ní zvyklý, víš, to není jak. S tebou ty větívky, ty. Náhodou to teď je slušelo v těch monterkách. Jo, vy! V tom Penny Marketu. No, vůbec nechtěla. Já jsem tam měla své tepláčky z Alpy, ne? Jo. Ty vole, to taky hodí na takovýhle pekáček, ne? No a na co asi to je největší plech? Asi na co bys to chtěl hodit? To normálně do toho, ne? Ty máš nějakou mísu nebo něco? Bákej kastrol? Do kastrolu? Jak by se to vešlo do kastrolu? Takovýho basa. Kukačko. Co to mrazáku, ne, ty? Kukačko. Co? To by se jako nevešlo. Ne. To by se jako fakt nevešlo, Míšáku. Proto jsem to dala na plech. Na plech. Budete za chvíli na plech. To je pravda. Tak můžeš točit i nás. Jaký humorný stanky. A to do toho, jo? No jasně. Co hledáš, Míša? Aj. Ty poradím. Já vím. Radit umím. Ale hrát ne. Vždycky to dobře uvář. Upéč. Ať si pochutnáme. Ne, hraš jen na křivo ten sporák, viď? Celkem. Jo. Já to vypnu.